Čau, no kvěc, prvě vás zdraví, a tady je Lady Nogia, dneska děláme The Sims 4 a dneska den čo vytvoříme. Vidím to dobře? Jo. No, tak musím začít, ukaž se, tebe jsem vytvořil, ty už jsi hotová z minulého díla, i když jsme to trochu předělali, to nevadí, trochu upgrade, to nevadí. Tak se ukaž, jak mě vytvoříš, to jsem zvědavý. Nebo bachy nebudeš. Ježiši. No tak to fakt nevypadáš. Tak si hned svlíká, čekuj to. Víš. Ty jsi špatko. To je porno. Pojďme. Také fusy, fuj. Kámo, také fusy fakt nemám. I když tady to nemám, bude to hlavná. Tak jdeme, ne? No jasně. Taky ufo. Vůbec se nepodobalo to, vůbec se mi to nepodobalo. Musím ještě změnit vlasy. Taky jednuté vlasy taky nemám. No dobře, máš blondete, ale co jako? Nemám blondete. Mám hnědé. Hnědé. Taky buzík. Takový buzík. Takový buzík, vole. To toho vůbec nevypadám, obličí mám takhle, vole. Já vím, že máš. Tak když to, tohle, to ne. No, to je úplně moje. No, ale ta držka pořád nasadí, to jsem takový to... No, to je lepší, ne? No, asi jo. A hnědé oči fakt nemám, brácho. Já vím, že máš hnědé oči. Ten nos je fakt shit. Tak jo, Hitler a země, jo. Taky Shrek. Ten nos, brácho. Taky Shrek, vole. Takovej Shrek. Nos. Takovej Shrek. Tak to vůbec není nos. No, není no. Taky Shrek, ježišmarja. To mají Afroameričani takový nos. No, dobré. A zmenš ho na ty dlouhý nos. No mám, nejsem Pinocchio, kurva. Ty úplně máš úskrty. Takhle jo. Ne, kapa, dělám si píču. Zpromiňuji tě. Husky, husky. Ty máš pěkné modré zařivé oči. Taky husky. A my si vůbec očím změnil? Takový husky. Jo, máš je hnědé. Jak Nutella. Taky Nutella. Kde je keník? Tam je keník, dámy a páni. Chcete vidět Keníka? Mám jim ukázat Keníka. A ukážeme ho. Já tam jdu. Kení, pojď. Já jsem nechal opět na stříl. Máme Keníka. Ušadnač. Náš hlídač. Nad bude hlídat The Sims. Aby mi tam nic nevdechal v té hře. Taky šle. Takovou postavu. Hej, ale to se mi líbí, ta košle, jo. To by byl docela svek. No jasně. No jasně. Tak určitě. No to by stačilo. No. A tu košli, co říkám hned červenou. Jo, tu košli, co červenou, to je New York. Čo, bomba. Bomba, ještě k tomu chci nějaké tepláky z New Yorku. A co ty si tady budeš vybírat, jak to tady vytvářím jako, jo? Tak bych ticho. Já bych hned zdrbala. Také budu jenom si takové. To nejsou tepláky. Ale nechci rychle na nosy. A nesej, jo. To jsou tepláky. Jo, tepláky. To se toho hodně hodí. No, hodí. A vypadá mi totálně buzda, to jo, vůbec nevypadá. Nekeci mi do toho. A mám řetěz. Buď ticho. Ale jo, tady. A mám takový tričko. A pokud máš to plaky? Jo, hustý. A kde mám boty nějaké, jako to dochodí takhle na své a ještě, to je to bosky. A nemám žádná skurva na hodinky. Ani rukavice. No, prostě ne, prostě nejak mám, no, to nechrapuji. No, chvíle tam musí být. Zlaté se ponožky. No a co? Do střevice ponožky? Však však český styl, ne? To je easy, ne? Easy business.
Také boty, to si ja píči. Jo, červené na sveda, ja ten môj styl úplne. Etiket. No, to sú úplne moje boty, vole, skoro. Mám podobný, hoši. Mám podobný. To už som ja? Tak to je fans. A nech to bylo, že na dole? To si je? Trošku. Ani to stupňu nebylo, ale to si to bylo. A že ti s tím dětě někdo dá? Mhm, to je jenom, ale už nic v ruku mám. Já nemám. Kdybych ti dala na uši, že je perfekt. Na zubě. A co ti dala jako nápad? Co? Jako jméno. Nakle, no. Man, nogi. Nogi, man. Let's do this. Shit. No, jaký jsem, dělej. Ja posilujem, ale jenom levačkou. Ale to je ty bordelom. No jasne. Spoločanský, naaa. Taký pičus. No tak ne. Ok. Ja na to, že som hubený, tak strašne žeru, ale nejde. Jo, hotovo. Ešte selfiečko. Selfiečko. Selfie. Ešte selfie. Bomba. Bomba je taková. Dobre, tak to bylo z dnešního dílu všecko, dámy a paní, takže se mějte. Takže ahoj, to bychom byli.